málo, ale to musí být to. A jestli tam byl vidět nějaký výšku vlastně, ale no, to je tak, když jeden ústek, má být samozřejmě tohle zejít. ale tak zrovna to Ačko, jak je docela zajímavý. No, tak by to šlo jinak. Já bych byl na ten druhý konec, tam si koupili co vidím, že pak bych měl něco Ten druhý konec jste vydal ta dva. Jo. Já bych si tam něco nakoupil a pak bych šel třeba času, já ti nebudu, asi tady dám trošku vody, dokonce poslední zbytek a na konci nakoupím. Jako na čtvrtek, pátek. Ty jsi takhle vyšel, vyjedeš a... Kamarád nechtěl, tak bych taky nechtěl. To je dobře, že to vidí, že to je samozřejmě lepší. Tak já... Chorvatsko. Co jo? Kde? Tam vypadají docela pěkně. No, postroukaný okna do jedné linie. Krásné. Ta tramvaj je samozřejmě relativně stará, z toho pohledu rozhodně. Já jsem je zažil, když byl relativně nový do 10. ale prostě je to ono. To se vždycky docela líbilo. Je krása. Tady se takhle, já si říkám, že jo, byl takhle, že? Tak si říkám. Ale ne tak často zase. Tak. Když tady člověk ten cizní ceduláče, nebo je to relativně docela. Se nebo plejte, bylo docela to si ale já proč nebudu dosleme. To je bylo dosleme. Já bych chtěl tam se podívat, tam někde. Jo, kdyby asi nebude chtít tam takový. Jo, takový věci. Nebude chtít tady. Ale to je zajímavá. Kde? Tak tam. Ale co? Tohle jsou docela dobře. Nová kolekce. Tohle moc. Tam budou chtít tak číst. Jo, to tam bývala. Tohle se dá. Jenom Jo, musíme takhle vlastně, jo. si jeden tímhle slunce, tak se podívat. Jsem se hrozně těším, protože je tam vlastně tak